on tady vzlítl, ani neviděl, kam šel. Já jsem tady sakra došel. Takže jsme zpátky doma. Takže vlastně ty nemáš ten crafting, že? Já nemám nic nemáš. Tak já ho vycraftím. Každopádně jsme tady zpátky teda. Tohle co je druhý part. Mhm, protože nás zabil sakra prosím, já už jsem si myslel, že to je další creeper, vogo, to byly tvoje nohy. Ano, prosím, my jsme si prostě chtěli udělat outro, že jsme se tam už prostě pozovali, že se rozloučíme a teď tam prostě taky creeper a úplně. Kamu creeper? A ty úplně, ježiš, nech toho a daj tu hlavu nahoru. Ale fakt tam je creeper, úplně, fakt tam. Ježiši Kriste. Tak jo, já asi udělám pár železa a budem asi více cestovat, ne? Tím. Já bych hodně používal ten člun a prostě, že bychom neměli barák, ale taky houseboat. Jakože bychom si udělali nějakou zastávku, tam bychom si postavili taký malý prostě hliněný baráček a tam bychom třeba přečkali noc nebo něco takýho, jo. Ne, právě, že já tam chci... Myslím, že bychom hodně cestovali. Ano. No právě, že já právě, že... Já chci... Já tady dám pár to. Já chci, jak tady uděláme to železo, že půjdeme tady... jinam a já totiž chci na plajnu. Já chci stavět baráček na plajně. Jo no, tak zkusíme najít nějakou plajninu. A furt máme tu loď, což creeper neodbouch, což je hodně dobře. Přesně, takže nemusíme kraftit zbytečně novou. Mhm, takže vrátíme se, jak to bude upečené. Jo, anebo rozetmívá. Asi rozetmívá to. Ne, stmívá. No tak jo, my jsme zpátky a... Sorry. Co to bylo, jo? Já jsem nastoupil. To bolí. Vlastně jsem to přestíráka. Tak jo, my jsme zpátky, jak jsem říkal. Takže nenašli jsme nic, udělali jsme 16 železa, on našel jedno železo, takže si ho vzal. Jsem ti dobrá. Takže asi to zastřihnu a uvidíme se, jak najdem plajinu. Ale já chci najít plajinu. Tak jo, uvidíme se, jak najdem plajinu, protože tohle by bylo asi nudné, kdybychom tady jezdili a nic nenajdem, takže čus. No tak jo, tak Kamo, já jsem šel, když tak rovno vidíš můj nickname? Ne. Podívej kolem sebe teda. Jo, ještě vidím. Čeky. Tady jsem našel další vodu. Máš to odstřihnuté? Nechápu jako video? No. Jo, zatím jo. Dobrá. Když tak mi řekni, jo? Jo. Tak já se nestane, jako že začneš kecat. Dívat si normálně, tady přijde za ním taký zombik a já se začnu smát o nic a teď co je a já mu řeknu, za tebou je zombik, tak zatím si ho zabí. No a my se teda uvidíme, jak někde dojedem k plajně, čau. Diváci, nějak magicky jsme se dostali úplně zpátky a tady je další voda, jsme našli, takže my půjdeme touhle cestou, protože to jako bylo docela dlouhé a chápete, ne? Nás to naštvalo. No tak nasedni a jedem dál. Kam tady je odpůjde? Tak diváci, a ten průsek, který jsme jeli, vede... Někdy úplně v moři, protože jak se rozhlídnete, nikdo tady není, nevidím ani na dno, takže jenom abyste věděli, tak jsme asi tady pojedem hodně dlouho, aby jsme našli další. Jsi dobrý admiral, tvoje džafé tertíra, sereš mi píčů. Pokud už přesně zapomíná, říkali jsme si, že tohle nemůže tam být. No dobré. A našli jsme pevninu, zrovna jak jsem to chtěla odstřihnout. No tak jo, tak vypadá to, že jsme našli pevninu. Takže vypadni z této. Dobré. Voj, ty jsi mi to posunul. Ne, Moňka! Kámo, to musí dát do slovu, už jak to vyšlo. Ojdu, to je tam, ok,
Jako já bych vylez nahoru. Tak jo, jak vylezem nahoru, pár dní tady tolik střihu, ale tohle je nuda. Tak jo, čus. My jsme našli úplně hodně železa. A já jsem tady našel krávu. Jako zastranou krávu. Konečně se pořádně nažeru bytečku. Family friendly. Já se chci nažerat bytečku do prdele. Ty si dostanu copyright, tak YouTube, prosím tě, víte, komu dát ban na YouTube, jo? Aha, já jsem to zapomněl stříhnout. Dobře, jak najdem pevní... Jaký rubin. Jestli nevíte, kdo je Rubin, takže jest na ten Minecraft Story mod, tak tam je takové prasátko Rubin, který pak umře ve Story modu. A on našel... Říkat, spoiler. Každý to zná. A teďka neumře, no. A počkej, kde jsi? Jo, a... Rubine, já si tě najdu. No dobré, tak já to stříhnu, prosím tě, tak kurv. Dobré, family friendly. Čaute. Pojď se mnou do mého světa čokolád. To určitě tam nic násilníš, hůl. Ne. Planina! Odstřihni to. Kaktus. Creeper. I'm backing up, backing up, backing up. Kdy tam udělali to. Planina. Kaktus. Creeper. I'm backing up, backing up. Kam udělej to, dělej. Podívej se, kolik tam je. Kam, udělej. Počkej, to je džungle. Ne, to není džungle. I'm backing up, backing up, backing up, backing up. Jestli chceš, jako, tak se obětuj s tím. Aha. Jestli chceš, tak se obětuj a zabij toho creepera. Jeď pryč, odsuď. Co nejdá. Creeper. Ne, odsuď, co nejdá, zdrhej. Dobře, mám živý štít. Au. Nemám živý štít. Počkej, to je malý ostrůvek. Jo, no. Tak tady se zabydlíme. Tady se zabydlíme! Okay. No. Vidíš, že tady hodně krypů. Víš co? Co děláš? Víš, jak se zmi... No. No tak diváci, jako docela úspěch, takže tady asi zůstaneme a budeme dělat nějaké věci. Já myslím, A budeme mít peaceful do té doby, dokud nebudeme mít postele, což už bychom mohli mít, ale víš co? Tohle místo není tak špatné, jako. No, já myslím, že když trochu ty stromy pokácíme, ano. No a já chci být u nějaké vody, abych pak mohl vyrybařit. Pojď sem, já mám hodně dobré místo, pojď ke mně. Nebo zasívat, protože já mám semínka, myslím, že na řepu nebo na něco takového. Nebo jak jsem jako malý... Kámo, tady je plajina a teď si nedělám srandu. Tak. My nemusíme kácet, a je to přímo u stromu. A ještě splněná, my se splněná. A ještě tady se můžeme dát ty drogy. Drogy, candy cane. Sugar cane, no. Tak já tady dám, jak je v češtině. Kamo ten ostrůvek, tam ten malej, ten je dokonalej. Kam jdeš? Tady na ten ostrůvek. Proč? To je dokonalý. Tady si postavíme barak, ty vole, a uděláme tady most. Ne, já seru na to. Ne, ale tak tam bude nějaká základna, ne? Jo, tam bych udělal takový prostě... Tam bude mít takový... skladiště, tady uděláme si prostě takový malý mostík a tam bude mít skladiště. Mhm. A tam jak jsem teď kladal. A vedle toho bude rybářství, ne? No, kamo tam si uděláme prostě naší základnu, kde prostě bude mít základní... Počkej, máš nějakou vlnu? Mám totiž dvě. Kolik máš? Myslím, že dvě. Tež. Takže máme jednu postel. Aha, tak počkej. Tak čekej, já najdu ovce a je najdu strašně rychle. Hej, jdeme, proč tu nemám tu druhou? Počkej, ty jsi dal peaceful, že? Mhm. Tak to nevím, jestli najdu ovce, ale... No, oni se spawnují, Já vím, ale strašně málo. Tak spawnují ovce. Kam tady je strašně slunečnic. Mhm. Beru. Děláme si botanickou zahradu. Hej, jo, kamo, tam si uděláme prostě rybářství.
a botanickou zahrádku. Kamo, ale to, kamo, tohle je botanická zahrada o sobě už. Jo, no. A uděláme to. Žádné ovce nevidím. Čekej, já ti dám dvě ty vlnky do truhly. Ano. OK. Tak čekej, já udělám jednu kravu. Aha, já nepotřebuji stiky, to píči. Já udělám jednu kravu. A snad vás tohle bude bavit, protože mě to jako s Ternym docela baví. Mě taky, jako já osobně Minecraft zase tak moc nemiluju. No právě. Zase tak zažraný, ale když si prostě mám zahrát s kamarádem, tak jo, všem většinou. Většinou. Tak jako my nemáme moc dřeva, tak já bych jako sebral docela dřevo, jako jestli ti to neva. Neva, neva. Ale já ne... Pumpkin! Aha, já mám melony. Kamu, já mám melony. No zrovna jak já vidím pumpkin. Tak jo, mám melony a pumpkin. Tak čekej, tak já... Ty máš pumpkin? Aha. Tak to bylo asi ne... My jsme mi... Mám tady oni, myslím, diváci nevěděli, že máme bonusovou čestku. Myslím, že jo? Ne, nevěděli, nevěděli. No tak ať víte, že jsme měli na začátku bonusovou čestku. Jo. Takže tak. Tady jsem ještě našel kejvku, ale není v ní, nic, ale je hodně hluboká. Mm-hmm. A... Já si zatím... Tak umíš stavět, já moc ne. Trošku. Tak postavíš barak? Jako ty... Asi... Počkej, ty diváci, já mu něco řeknu. Tohle tajemství, nemůžu prozradit jeho jméno. Mm-hmm. Kdo mě učil hodně dobře stavět. A jeden... Dobře, tak už jsem to řekl a tady natěžím pár pumpkinů. No, já bych nechtěl zveřejňovat jméno kamaráda jednoho ze školy. Takže... Který už odešel. No, bohužel. Set story. Jako ale mám, asi ho dám... Ty seš čurák. Ty vogo, dej tam spawn point, já musím umřít. Mě to fakt tady spawnulo. Jo. Praise the sun. Kámo, teď nevíš, jak se mi ulevilo. Hoš, mě taky. Čekej, tak já to dám. Už jsem chtěl ten Minecraft vypnout. Kámo, tak čekej, já to dám k tomu našemu baráku, jo? Jo, já snad vím, kde byla ta kejvka, ale rychle, protože já už umírám. Když tak, jestli nevíte, přes co nám se nešlo připojit, my jsme oba dva chtěli mít MCP Master, ale nám to nevyšlo, takže... No, takže jsem musel mít já originální Minecraft, což mi nevadí, já už jsem ho měl koupený. Takže, jo, to je super. Takže já počkám, až umřem a uvidíme se tam. Hello, it's me, já jsem tohle musel zaznajít, protože to nevyšlo. Nebojte dívat, já nekecám. Ale my bychom to museli předělat, jestli tam chceme mít nějakou ty semínka. Nebo co jsme tam chtěli, jo, skladiště, tak to je nic. Tak jo, snad si pamatuju, kde jsem to umřel. Kamo? Vlastně víš, kde jsem spadl? Já jsem spadl do příkopu, nebo propasti spíš. Tak tam asi tady je propast. Kamo? A ty jsi dal tu vlnu, že jo? Já jsem dal do toho vlnu, do čestky. Dobré. Kamo, ale já nevím, jak to sebrat, jako teď bych nechtěl čítovat, ale rád bych byl, kdybys použil svůj fly. Kamo, ne, nebudem čítovat. Ty vogo, láva! The floor is lava! Kamo, dívej. Železo, uhlí, další železo. Dobře jsem to našel, ne? A další kejvky. Oh, vytěžené iron. Aha, kamo, tady jsou moje věci. 15 ironů. 15 ironů. To je kurva strašně moc. Kamo, ovce. Tak ji zabij a... Tak já ji znásilním. Co? A teda zabiju, jenom zabiju. Family friendly. Mhm. Máš to střihnutý nebo natáčíš? Ah, sorry diváci. Myslíš, že jsem to připomněl. Tak já tady zabiju. Ne. Diváci, normálně já jsem se z této díry chtěl dostat. Vykopu jeden blok. A zařval tady náš strejda láva přišel. Jo a ještě plus zařval jako letička moje. To jsi mi neměl říkat. Ok, nic nevíte. Jo, nic nevíte, i když to teď furt nechávám natáčet. Že jsem nepustil, no, já jsem si myslel, že jsem strejdu lávu pustil na mě.
To by byl pak Strejda Rage. Strejda Rage. Který ho známe z Black Hole nebo z Cupheada. Spoiler. Ne. Spoiler. Spoiler. Rak, rok, prostě, ty vůbec je jenom feedu? Která vyšla 2017 a znají každý třetí, no, každý první, druhý člověk. No. What the fuck, já jsem teď přišel z té díry a už tady těším další železo. A dohráli každý 20. člověk, ty vole. To je nejsmutnější. A já jsem zrovna u vlaku. A já to chci natáčet, nebojte diváci. Budu to natáčet někdy, doufám, snad, možná, tolik slov. Tak bychom určitě mohli udělat. Já budu hodně rád, jestli vás videa se mnou a s Jaffetem baví. Tak budu hodně rád. Protože mě to nedělá obtíž, jako za ním přijít a říct prostě Jaffete, ty chůra, půjde natočit něco. Jako mě to a já řeknu OK. To je moc těžké slovo říct, ale musím to vždycky říct, protože on mě nutí, jinak by mi zastřelil moji panenku. To se nestává. Vůbec to není. Hej, family friend. What? Kam já tady mám černou díru? Díru? Kam já tu mám regulárně černou díru? Já tady dávám blok. A on mi prostě zmizne. To je jaký... Kamo! Aha, já ho dávám dolů. Lol. Všechno má své vysvětlení. Jako diváci, já nevím proč, ale já už mám také cvičení, cítění, abych to tady ukončil, protože tohle těžení už mě přestává bavit. Měli jsme tolik střihu, tak dlouho to trvalo, než jsme to našli, že abych to tady asi ukončil, ale nejdřív půjdu k Ternímu. Já tady dělám most. A zítra se těšte na můj kanál. Terni, chceš říct, co možná zítra něco natočíš? Já nevím právě, co budu zítra natáčet. Takže já už mám plány, že natočím GTA 5 kampaň. Takže napište do komentáře, jestli to je dobrý nápad. Ale chtěl bych aj natočit Watch Dogs 3 part, konečně. A tak všechno. Kurňa. Houston, ne? No. Máme fucking problém. Krypu? Ah! Nenahrávalo se ti audio? Ne. Něco ještě horšího? Ano. Sekl jsem se tady. Tak, na to ti řeknu jenom jedno. Jaffete? Mhm. Tak, diváci, já vám taky na to něco chci říct, co váš hodně štve. Střih! Tak, my bychom asi pro tohle bylo všechno. Umřel jsem, jako v posledním partu. Takže... Tak a umírací, ne? To je v podstatě Dying Simulator 2018. No, tak prostě, my se chceme rozloučit s Ternym, s tímhle idiotem, který mi ani nepomůže sebrat věci. Jo, myslíš to, jak jsem ti tam pomáhal s tou vodou? Jo. On si musel hacknout vodu, aby mi dostal nahoru. Takže my už to ukončíme, možná i vytvoříme nový svět. Ne. Ale my budeme určitě muset vytvořit... Jestli chcete, tak bychom mohli další... Jako, ale kdybychom udělali takovou páteční sérii, že každý pátek. My jsme udělali dva díly mají. Docela dobrý nápad. Jako, natočte. Já už z toho youtuberu rozeším, ty vole. Prostě napište do komentářů, jestli byste to takhle chtěli. Tak jo. A my už... Tohle pro dnešek bude všechno. Takže mějte se, dejte si k tomuhle blbovi a čus!